Den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Nacházíme se v zoologické zahradě a jsem tady kousek od pavilonu Velký žraf. Nebudeme se mluvit o žravách, ale chtěl bych se vám rád přečíst ty básničky, které jsem napsal pod vlivem kofeinu. Takže pod kafem. A první básnička je Poník. Já jsem malý poníček, vezu za sebou vozíček. Ve vozíčku plno víček cválám přes malý potůček. Děti křičí, je poníček s vozíčkem. Proč nejde s vozíčkem? Páníček odpoví. Poníček trám, poníček odpoví, já jsem poník toulavý. Jezdím všude s vozíčkem, rozvrzaným kolečkem. Už mám noha 100 000 mil, ještě mě nikdo nepohladil a nepochválil. Už v nohách nemám moc sil. Můj milý poníčku, lehni si na travičku, v klidu si odpočin. My budeme u tebe... My budeme u tebe, snímá se, my budeme vedle sebe. No nic, moc jsem to nezrýmoval, ale snažil jsem se. Jako vedle sebe, jako že budu přitisknutý. Žabka. Žabka leze u vody, protahuje své nohy. Přišla kamarádka žába, žába druhá, že se žábe dýcha stuha. Milá žabko milovaná, kde jsi prosím tě skákala? Druhá žabka odpoví, skákala jsem na trampolíně u vody, zakopala jsem a spadla jsem do vody. Praštila jsem se do hlavy o kameny. Vozovna. A závorka historická tramvaj. Ve vozovně jsem rád, je tam můj kamarád. S ním si rád popovídám. Ve vozovně mi všechno. Ježiš, co jsem tam napsal? Něco v oboře mi všechno, exponáty. Jo, ukáže mi všechny exponáty, které dříve jezdily po Praze. Svezeme se v představách na lanové dráze. To se ale máme. Budu všechno vyprávět mámě. Svezl jsem se starou tramvají, na tom přece nic není. Tramvají mě odvezlo na výstaviště, tohle nashledanou zase příště. Ve vozovně Střešovicí, to bude pro mě zase řík. Tak to byla vozovna Střešovice. Praxe. Druhý den ve škole, na praxe přijdeme, převlekneme do pracovního oblečení. To některý automaticky umí. Kdo ne, stojí a civí, učitel z toho šílí. A jak jsou někteří líní. Všemu se diví. Tak tady to jsou všechny čtyři. Počkejte, co je třetí. Raz, dva, tři. Takže tři básničky. A to je pro dnešek vše. Uvidíme se u dalšího videjka. U dalších básniček. Čau.